zaručeně, že tyto chlapci jdou poprvé tyto soutěže. Tak uvidíme, jak to bude. Taška nasazená, doufám, že tam nejsou drobky od rohlíku. A můžeme startovat. Kluci jsou zvyklí na jiný soutěže, oba jsou členy Motosport Radouň. Petr Michálek jako pilot. Studoval a študoval a budoucnost si budoval a máma chtěla, aby ze mě zemědělec byl. Když v náborech jsem listoval a nevěděl, co bude dál, až VZD na brigádě jsem to pochopil. Předseda si stěžoval, že neví, jak to udělá, že před sebou rozdělanou pětiletku má. Své pany jsem odložil, stranické cí si uložil, školu ve světle nad Sázavou zdárně dodělal. Tak už jsou zas traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvalty známe. Tak už jsou zas traktoristi. I když vlekem v kůlu stěží zacouváme. Tak už jsou zas traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvalty známe. Tak už jsou zas traktoristi. Hlavy študované. Dvojka, prostě ty kvalty známe. Tak už jsou za traktoristi. I když s vlekem v kůlu stěží zacouváme. Tak už jsou za traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvalty známe. Tak už jsou za traktoristi. Hlavy študované. Tak už jsou za traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvalty známe. Tak už jsou za traktoristi. I když s vlekem v kůlu stěží zacouváme. Tak už jsou za traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvalty známe. Tak už jsou zas traktoristi. Hlavy študované.